Dobrý den, dobré odpoledne, vážení vzácní hosté. Zdravím pány velvyslance, paní Memolátkovou, pana Kroupu. Nemohu vás všechny vyjmenovat, tak prosím, přijměte tedy všichni mé poděkování za pozvání na tuto mezinárodní konferenci, jestli jsem dobře rozuměla tomu, v jakém formátu se zde setkáváme. Já jsem byla oslovena, zda bych mohla mezi vás dnes odpoledne přijít a spolu s vámi se alespoň letmo dotknout každý ze svého zorného úhlu, každý dle své vlastní představy, dotknout tématu, které jsem si četla, že je tím hlavním nadpisem té konference, tedy banalita dobra, což už samo o sobě stojí za velké přemýšlení. Banalita dobra, aktuálnost odkazu Václava Havla, karty 77. K tomu, když jsem se zastavila u toho sousloví banalita dobra, tak ono opravdu provokuje k tomu, abychom si řekli, jestli lze v souvislosti s něčím, co chápeme pro nás všechny jako důležité konání něčeho správného, užitečného, smysluplného, tedy dobrého, jestli zároveň takové konání snese k tomuto druhé slovo přídavek banální, banalita, jestli to jde k sobě dohromady. Ale to nechávám prosím na jinou diskuzi, kterou možná někdo uchopíte a budete ji chtít rozvést. Já jsem byla tedy požádána, abych zde mluvila v tom dnešním kontextu o aktivitě, která s tématem bez pochyby souvisí. Tedy s tím, co se děje v současné české společnosti. A já musím říct, že s velkým vděkem vnímám to, že se to hodně odehrává, zejména v mladé generaci, kdy usilujeme o, neřeknu znovu vzkřísení odkazu Sira Nikolase Wintona, ale o činech Sira Nikolase Wintona, o kterém je v naší veřejnosti, bych řekla, docela dost známo. Nicméně ne tolik, kolik já bych si myslela, že je užitečné a potřebné. A proto jsem byla ráda a děkuji organizátorům, že mi umožnili na toto téma mluvit. Je to téma, které se mě dotýká už bych řekla několik let a zejména jsem potěšena tím, když jsem mluvila o mladé generaci, že tedy v souvislosti se Sirem Nikolasem Wintonem a s tím, jak postupně roste naše vědomí o jeho skutcích, o jeho činech, na počátku nebo těsně před vypuknutím druhé světové války, o jeho činech na území tehdejšího Československa, o jeho záchraně 669 židovských dětí, které postupně odvezl z válkou ohroženého Československa a zajistil jim bezpečí u britských rodin, tak v souvislosti s těmito skutky se skutečně otevírá ten otazník nad tím, jaká je role jedince, jednotlivce, občana, v případě Sira Nikolase Wintona dokonce občana cizího státu, který přijede do Prahy a vidí peklo, které se tady rozhořívá, co v takové chvíli člověk může udělat. A zdá se, že nebo já jsem alespoň dospěla k takové asi hodně zjednodušené odpovědi, ale nebo charakteristice skutku Nikolase Wintona, kdy říkám, že to je, že dělá to, co dělá normální člověk v nenormální době. Že dělal normální věc v nenormální době. Možná, že to je zjednodušené ode mě, ale tou normální věcí i zpětně, jakkoliv nad tím přemýšlím, vidím stále to, že se zachoval jako člověk, který viděl obrovskou nouzi, obrovskou tíseň, obrovské ohrožení, obrovský malér lidí, nad kterými se stahovala smyčka té nacistické zvůle, bezvýchodnost dané situace. A najednou on, Brit, který je v Praze, se řekne, a co můžu udělat. A nebudu vás tedy unavovat tím, že bych líčila všechno to, co známe z různých dobových dokumentů, ale ta normálnost jeho chování se mi zdá, že je v tom, že uviděl právě ty lidi v maléru a řekl si, a to jsou ti, kterým je potřeba pomoci. Tedy řekl si něco, co asi je dáno každému z nás, každému humanistovi, každému člověku, který vnímá, že není na světě sám, že vedle něj jsou bližní, kteří se odstli v takové situaci a je třeba jim pomoci.
A on to tedy bez velkých slov, gest, činů udělal, pak se nad tím vším zavřela voda v 80. letech. Najednou díky náhodě se celá ta historie vynořila a najednou s námi, s českou veřejností, začíná tato historie žít. A začíná s námi žít v dobrém. V tom slova smyslu, že mladá generace, s kterou mám velmi dobrou zkušenost, neboť se mi podařilo i díky panu ministrovi školství prosadit takový výukový program do všech středních škol právě o tom, co se odehrálo v době nacismu, tedy aby rozuměli podstatě holokaustu, podstatě té dravčí síly německé namířené proti Židům, aby rozuměli tomu, co způsobila tato nenávist, kam až měla dojít, jak se před ničím neměla zastavit, jak v první řadě tedy byli ti nepřátelé Židé, potom měli být další, včetně slovanských národů, aby rozuměli tomu, co působí nenávist. To je základní cíl toho výukového programu a vedle něj je už takové něco, co může přimět každého z těch studentů, každého z pedagogů, aby sám vedle toho, co si musí uvědomit o příčině nenávisti a o jejich dopadech a důsledcích na společnost, tak aby sám na vzoru třeba Nikolase Windtna dokázal sám se postavit k realitě, která je dnešní a kde taky kolem nás je spousta lidí, o kterých si můžeme říct, že potřebují pomoc a dokáží se naladit na tu vlnu toho dění kolem, nebo toho těch skutků Nikolase Windtna. Je to až pozoruhodné, pro mě pořád znovu a znovu mimořádný zážitek, když z dokumenty, které se týkají této etapy našich dějin, etapy roku 37., 38., 39., samozřejmě i 40. let, začátku 40. let, kdy odjížděly jednotlivé transporty, ať už to bylo z Plzně, 2 500 židovských spoluobčanů odjíždí 3 transporty, nevrátí se jich ani 5%, ať už jsou to různá místa, kde si můžeme připomínat Terezín, všechna, mohla bych vyjmenovat všechna další, ale to jistě vy si v hlavě umíte vyjmenovat také. Ale mě těší na tom, že se ukázalo, že ten výukový program má smysl, že ti mladí lidé slyší na toto téma, že pro ně je důležité poznat, co se skutečně v té válce začalo dít, jaké kroky dělala ta totalitní nacistická moc, jak se k tomu mohl postavit jednotlivec a jaký výsledek těchto jeho snah byl. A jestli oni sami mohou v dnešním světě, který je samozřejmě jiný, který klade jiné nároky, ale jestli oni sami mohou něco také dělat. Tedy je to zároveň debata o odpovědnosti, není to jenom debata o altruismu nebo debata o schopnosti empatické, nebo jestli, ale je to pro mě zejména debata o odpovědnosti. Proto jsem byla velmi ráda, že mohu právě, protože je to zakletí, v kterém se pohybuji, ten v dobrém slova smyslu mě toto téma ochranulo a 3 roky s ním žiju tím, že jezdím po všech možných školách v České republice a setkávám se s velmi příznivým ohlasem. Je to, možná to řeknu hodně expresivně a odpuste mi to, ale během třeba těch dokumentů, které promítáme studentům, během filmů, které natočil například pan režisér Mináč, Nikyho rodina a ty, které předcházely, tak studenti, kteří přichází do kina na toto promítání a na debatu s lidmi, kteří byli těmi novými dětmi a dnes jim je 80 a více let, tak odcházejí z té diskuze a z toho kina odcházejí, můj kolega to řekl nejlíp, jakoby lidé s dírou v hlavě. Najednou se otevřelo něco, nad čím oni pod velmi silnou emocí, která je samozřejmě tak, jak je ten film zpracován těmi autentickými výpověďmi lidí, kterých se dotýkal, protože to je jejich život, který byl v té loterii života a smrti. Napřed se zdálo, že jim bude odňat, ale nakonec tedy jim byl darován. Tak oni nad tímhletím velmi silně přemýšlejí. Já si myslím, že to zapadá do toho tématu dnešní debaty. Chtěla jsem jenom k tomu dodat na závěr to, že mě těší, že ta debata v České republice je tak, že ona se nás týká, ty děti byly zachráněny z tehdejšího Československa a dnešní mladí lidé cítí to pouto přes řadu desetiletí, která již uplynula a ujali se takové petice, která žádá opakovaně nás, ústavní
nejvyšší představitele, kteří máme pravomoc podávat návrh na udělení Nobelovy ceny míru, tak opakovaně tyto studentské iniciativy nás k tomu vyzývají. Tak snad jenom dodám, že jsem byla již dvakrát neúspěšná v této nominaci. Předkládala jsem mi ve 2 uplynulých letech. Vy všichni můžete být šťastní, že jste se nositeli Nobelovy ceny za mír v loni stali. Já to pro sebe tak necítím silně, já bych ten svůj díl dala raději Cyrilu Kolesininutovi, a to okamžitě, ale ono to tak nejde. Tak přece jenom se pokusím ještě letos po3, nevím, zda v příštím roce také, ale letos po3 určitě už jsem ten návrh a tu nominaci podala a stojí za ní. 100, 120, myslím, to se podívám, přesně jsme si zjišťovali k dnešku 13 hodin 30 minut díky aktivitám studentů gymnázia Open Gates z Říčan u Prahy, podpis už 170, oni píší téměř 170, ale i přesně 167 279, což není málo a doufám, že tohleto ta nikoli formální oslovení Nobelova výboru námi představiteli státu, ale toto oslovení z řad mladé generace, že by mohlo mít svou důležitost a svou váhu. Já vím dobře, že udělení ceny nebo neudělení Nobelovy ceny už s tím životem Nikolase Windta nějak nezamává. Jemu letos v květnu bude 104 let. Těší se báječnému zdraví, když teď měl trochu malér, protože se zlomil krček, ale jinak je to muž velmi aktivní, neustále obdařen velmi mladistvým humorem a takovou až zapalující aktivitou. Tak já vím, že to z jeho životem už nějak nezacvičí. Ona nebude zlomený z toho, že toto ocenění dostal nebo nedostal. Dostal řadu jiných ocenění. Například také byl vyznamenán prezidentem Václavem Havlem, byl vyznamenán britskou královnou a řadu dalších. Ale pro nás si myslím, že to nějaký význam by mít mohlo pro českou veřejnost, protože se stavíme za tuto nominaci a že cítíme, že tady nějaký dluh je a je tu zároveň vedle toho dluhu také obrovská inspirace, skutky, které nejsou tak běžné, jak by se mohlo zdát. Tak to bylo to, co já jsem měla na srdci, měla jsem to hezky sepsáno, aby se to možná lépe poslouchalo, ale pak jsem si řekla, že se vám to pokusím sdělit v tom proudu myšlenek tak, jak nad touto otázkou přemýšlím já, že poděkuji panu velvyslanci, oběma panu velvyslanci Jakovu-Levimu dvojnásob protože mě v této aktivitě podporuje, právě tak, jako se snažím získat podporu britské velvyslankyně Nicholas Windta, Brit, který tedy v Praze své velké dílo vykonal, takže tohleto ty 3 země propojuje jak Izrael, tak Českou republiku, tak Velkou Británii a uvidíme, jaký výsledek našeho snažení bude. Nicméně, ať už to dopadne jakkoliv, tak jsem přesvědčena, že to dobré dílo v tom kontextu nás, že se bavíme o dobru, o schopnostech lidí vnímat svou myslí to, co je spravedlivé, to, co je dobré, takže myslím, že k tomu i ta akce na podporu naší části, naší historie, na podporu skutku Cyra Nicholase Windta přispěla. Dámy a pánové, to je snad vše, co já jsem měla na srdci, co jsem chtěla v této souvislosti říci. Jsem velmi ráda, že jste mě vyslechli a že jste mi svou pozornost věnovali. Děkuji.